Minecraft je super hra, která ale občas vůbec nedává smysl a ty nejdivnější momenty si ukážeme. Co tady máme? Dřevěným pickaxem můžete vytěžit dřevo, to každý ví. Kamenným kámen. Ironovým iron, to taky každý ví. A diamantovým diamond, a co jako nejde? Netherbitovým můžete vytěžit ancient debris. Ale zlatým vám zlato nepadne, když to nedává vůbec smysl, lidi, kdo to vymýšlel. Někdo mu prý řekl, že Minecraft není divnej. OK, tohle ale, to nedává smysl, proč to nefunguje? Počkat. Co to je, jak jako jde po tomhle nahoru, pro boha? A jak se může vygenerovat takovýhle svět, jak to vypadá? Tam je torčka. What? Jako ten mob vypadá fakt hodně divně, to má pravdu. Jako jo, ten týpek má pravdu, Minecraft je trošku divná hra, ale i tak je super. Co je tady tohle? Minecraft anvilková logika. Počkat. Když hodí anvilku na kytku, no já bych řekl, že asi by se měla rozbít ta kytka, ale ono to bude naopak, lidi, ono se dostane to, že ta kytka rozbije anvilku, což nedává smysl. Nedává to smysl. Jo, nedává to smysl, ale řekl jsem to dobře. Je to nesmysl, no. Počkat, dokonce i želví vajíčka? Tak to bych nečekal. To bych nečekal, že dokonce i vajíčka rozvíjí anvilku, i sleby. Aha. OK, už to chápu. Jako dává to smysl, že anvilka může dopadnout jenom na normální bloky, ale prostě když vám anvilka rozbije kytka, ale prostě když vám kytka rozbije anvilku, tak jo, nedává to vůbec smysl. A kdybych hrál Minecraft poprvé, tak si řeknu, že je to úplně hloupá hra. Tady někdo staví něco ze skla? Co to bude, až to bude? Nechápu, co dělá, lidi, vůbec nevím. Co to je, to nějaká past, nebo... Dá tam vodu, slep s vodou, a pak kaldron s vodou. OK, na tomhle nemůže být Enderman, na tomhle taky ne, a v tom kaldronu jo? What, on se koupe ve vodě? Jak to, že ho to neodportlo, co je to za nesmysl? Tady spavl... villagera, on na něj dá lávu, ten villager uhoří, ne? Nebo co se stane, tyjo, to vůbec nevím. Počkat, on... On neuhoří. What? Kámo, hned na tebou je láva, jak to, že nezačneš hořet a v pohodě spíš? Máme tady anvilky, které jsou na enderrodech. What? Jak může prostě enderroda udržet anvilku? A takhle, když jednu rozbije, tak tam ty ostatní dopadnou, ale nerozbijou se. Ale ta enderroda je jakoby nastojato. A teď, když to udělá, tak oni dropnou, ne? Si myslím já. To je takový nesmysl, lidi, to je takový nesmysl, jak to, když to je v prakticky stejný blok, tak tohle už vůbec nechápu, ale vůbec. Co těží, tyjo? Nějaká další nesmyslná logika? OK, rozbije tady bedrock. Co dělá, dá tam písek? Bože, ten písek levituje? What? Má snad spadnout do voidu, ne, a ne začít levitovat. Oranžovej padá, když ho dáte o blok výš, každý blok, jako každý písek padá, ale nemůžete to položit rovnou na void, ale když to dáte rovnou na void, tak se tam bugne a levituje. Co? Tohle jste věděli? Tohle jsem třeba nevěděl a je to fakt divný, jako jak to funguje, přece void není blok, aby to na tom stálo. Co máme tady, nějakou další logiku? Staví portál, OK, on hodil enderperlu, předtím než se teleportnul pryč, teleportne ho to zpátky, jako dávalo by smysl, kdyby jo? Ale neportlo ho to zpátky, co dělá tady? OK, střílí šípy na Endermana. A když praskne, tak on se odportne pryč. To dává smysl, protože Enderman to prostě vycítí, že padají ty šípy, odportne se rychleji, než dopadnou. To druhý dávalo smysl, to první moc ne. Co je tady? Co staví, ty? Dá tam skeletona. Všude svítí světlo. OK. Když to slunce na ní nesvítí, ale přímo. Počkat, a teď jako... What? Jak to? Když teď na něj šlo mnohem víc světla než předtím a teď nehořel? Lidi, tohle by měli v Minecraftu opravit, jo? Tohle by měli opravit, protože je to fakt nesmysl. To světlo na něj prostě šlo, měl hořet. On spavnul vitra a dá tady sem včely. To jako bude souboj vitr versus včely, kdo vyhraje? Řekl bych, že asi vitr, to je jasný, že vyhraje vitr. Vitr je mnohem silnější než včely, lidi. Koukněte se, jak na něj vyletěli. Co děláte, jo? On prostě vykope... On spavnuje vitra takhle dole, nebo co to má být? Dá tam vodu? Další vodu, počkat, co dělá? Jdou z toho bublinky, on tam hodí enderpearl a to jí takhle přeportne dál. Tak tohle je hodně dobrý, to se dá, za pomocí toho se dá hodně rychle cestovat, bych řekl. Nějakou rychlou enderpearlovou teleportovací cestu byste tak mohli udělat. A co staví tady? Vezme si planks, OK, udělá nějaký dveře, vypadá to jako dveře, dá tam potom koberce, obskládá to dokola a...
co to bude, až to bude, tyjo. Dá tam slep, potom dveře a to se nebude dát projít, že, když to nebude zmáčklý. Zpátky to nepůjde, tohle je hodně dobrý, to jsou takový neviditelný dveře, lidi, tohle je krutý. A myslím si, že ne každý si to uvědomí prostě. Tohle jsou fakt geniální dveře, já si myslím, že tohle byste mohli klidně použít u sebe doma. Je to neviditelný, průhledný, takže tam jde čerstvý vzduch, plus vám to blokuje moby. Co udělá s tou pecí? Dá tam irony, uhlí, na uhlí se to vypaluje, OK. Na blazerodech taky? To jsem nevěděl, to jsem nikdy ani neskoušel. Na bambusu, počkat, na bambusu taky? A co tam chce dát teď? Iron nuggety? Počkat, cože? Věděli jste tohle? Jak to, že se železo vypaluje na iron nuggetech, lidi, co je to za nesmysl? Když iron nehoří, ne? Neříkejte mi, že to nebyl fake, prosím, neříkejte mi, že to nebyl fake. Máme tady dveře. On je chce zkusit prostřelit lukem, jestli to chápu. To nepůjde, ne? Si myslím. Nebo to půjde? Střílej, kámo, nejde to, nejde to. Tohle taky nepůjde prostřelit. To nepůjde, si myslím. Uvidíme, taky to najde, OK. Tohle půjde, tohle by mohlo jít, možná. Ne, taky to najde, OK. Ani spodem, ani prostředkem, nejde. Cedulka taky nepůjde, nebo půjde, teď nevím. Uvidíme. Cedulka jde. Co je to za nesmysl, ať buď to nejde ani jedno, anebo ať jde všechno, ne, lidi, jako proč cedulka nejde a dveře jdou, proč cedulka jde a dveře nejdou, trošku nesmysl, no. Co tady máme? Nějaký čestky? OK, máme tady spy glasses. A to se dá přepínat. OK, můžete přepínat ruce, když se díváte dalekohledem. To je hustý, takže se vám to vždycky logicky odzoomne. Máme tady dýni, ona se dá nasadit. A ono to funguje. Počkat, jak to, že to pak není... No, dává to smysl, že pak jakoby vidíte normálně asi. Co tady tohle? What? Takhle se dá naduplikovat ametyst? Hustý. On to prostě naduplikoval, lidi, koukněte se, kolikrát chtěl, jak to dělal, každopádně byla to 1.17, takže tyhle ty bugy už asi nejspíš nefungují, ale bylo dobrý se ukázat, protože občas se ještě hraje na 1.17. Co tady máme, glow squid, oni jsou, what, oni jsou bugnutí dohromady, to vypadá jako nějaký světlo, to vypadá fakt dobře, lidi, to byste mohli použít třeba u sebe v baráku, jako vypadalo to hezky, ne, nebo líbilo se vám to, týpek padá dolů a... V lávě umře, OK. To každý ale ví, kámo, že ve vodě přežiješ a v lávě ne. To každý ví, že fall damage v lávě platí. Co s tou lávou má v plánu dělat? Hodil tam netherite bloky, ty nezhoří. To dobře vím. A co s nima udělá dál? Jde vedle TNTčka. TNTčko je neodpálí, to taky všichni víme. To je jasný. Počkat, kaktus? Kaktus je vím, že jo, tohle už moc smysl nedává, lidi. Jo, nedává to moc smysl, že netherite je... odolnej vůči lávě a výbuchu, ale proti kaktusu ne. Je to trošku divný, ale tak to prostě je, to všichni víme, ne? Nebo je tady snad někdo, kdo to nevěděl, prostě tohle je Minecraft logika, jo? Je to divný, já vím. Staví Iron Golema. OK. Co dělá? What? Když tam přidáte ten iron jako poslední, tak se to neaktivuje, tak tohle jsem třeba nevěděl a to je mega divný. To nedává smysl, ale vůbec jako. Proč to nefixnou? To není tak těžký, ne? Co dělá? TNTčko, dá ho nad torčku. Zapálí to, nebo co s tím bude dělat? Nic. On kontroluje, že se to nezapálilo. Takhle se to taky nezapálí, i když všechny tyhle ty věci prakticky vyzařují světlo. Tohle zapálí to TNTčko na 100%. To jsem věděl. Campfire, to neodbouhne ti to ten campfire, kámo. Odbouhlo, že? Campfire to taky nezapálí, myslím. Což nedává smysl, to hned nad ohněm, lidi. Hned nad ohněm a stejně ho to nezapálí. A ta láva to zapálí, ale... Flint and Steel, ten to taky zapálí. Nebo nezapálí. Aktivuje se to za chvíli, ne? Yes, yes, to jsem si myslel. Ale moc nechápu, proč to prostě neaktivoval ten campfire. To nedává smysl. Klikněte dole na tlačítko lajku a mrkněte se do popisku videa na můj boží merch.